Takže dobrý den, vítám vás na třetí přednášce z předmětu architektury počítačů. V dnešní přednášku se budeme zabývat tím, jak je postavený vlastní procesor, jak vypadají funkční bloky, ze kterých se skládá. Na začátek bych vás rád informoval o tom, že jako každý rok začíná Projekt Google Summer of Code, což je možnost zúčastnit se zajímavých otevřených projektů pro studenty. Pokud se přihlásíte v termínu od 16. března do 31. března, tak můžete spolupracovat s těmi nejlepšími z otevřených projektů na aplikacích, které slouží celému světu a jsou otevřené. To je podmínka. Je to celkem hezké od společnosti Google, že místo toho, aby dělala PR stylem, že platí e, šoty do televizí, tak nabízí e, v podstatě všem organizacím, které vyvíjejí otevřený software, možnost e, si zaplatit studenty přes léto, aby udělali nějakou užitečnou práci. Naopak pro studenty je to možnost... E, Spolupracovat s těmi nejlepšími, kteří vytvářejí otevřené kancelářské balíky, desktopová prostředí, Linuxové aplikace, webové aplikace i třeba real-timeové aplikace. Já jsem měl možnost se takových projektů zúčastnit jako vedoucí. Pro vedoucího se jedná o množství práce, vedení studentů. Vedl jsem lidi z Rumunska, z Číny. I některé naše studenty se nám podařilo do těchto projektů zapojit. E, student dostává relativně slušně zaplaceno, e, něco okolika, okolo 3000 dolarů za léto. Naopak e, vedoucí dostává jedno tričko. Těch triček mám již ve skříni docela dost. E, a protože se člověk chce i trochu bavit, tak jako na každé přednášce, tady ukazuju jeden hezký obrázek, když jsem se dal na srazu vedoucích projektů Google Summer of Code dohromady s třemi dalšími lidmi a prošli jsme si Kings Valley a Paradise Valley v Kalifornii. No a na tom vlastním setkání jsem vyfocený se zakladatelem projektu RTEMS. Přitom do Ameriky je problém importovat alkohol, takže z toho důvodu všichni přijíždějící přiváží čokoládu ze své země. Takže jsme u Chocolate Table v technologické budově 2 v společnosti Google, která propůjčila tyto prostory nám, abychom mohli se setkat a popovídat si o tom, jak v dalším běhu bude Google Summer of Code vypadat. V současné době máte možnost se do tohoto projektu zapojit a také něco užitečného a zajímavého vytvořit. A teď se vrátíme zpátky k našemu tématu, k procesorovým architekturám. A proto, abyste mohli Pochopit a dobře porozumět tomu, jak takový procesor funguje, tak jsme pro vás naimplementovali s mým již bývalým diplomantem, nyní cvičícím předmětu, simulátor QT MIPS, který umožňuje graficky zobrazit, co se děje vevnitř procesoru. Doporučuji vám, ať si ten simulátor nahrajete a pustíte na svém počítači e, a e, ty adresy pro nahrání jsou zde. Máme soubory v binární spustitelné podobě pro e, Linux, pro několik distribucí, potom obecný build pro téměř libovolnou x86 64-bitovou verzi GNU Linuxu a dále máme binární soubory pro Windows, MacOS a i online verzi, kterou si můžete pustit v prohlížeči. Úvod a představení toho simulátoru najdete na stránkách studenty založené konference Linux Days kde jsme ho předváděli po tom, co jsme ho již sice na půl roku do výuky nasadili, ale v podstatě se ještě řešili různé chyby a problémy a přidávali vlastnosti. Takže zde najdete video, z které jsem natočil především proto, abyste se mohli v rychlosti seznámit s tím simulátorem, pochopit trochu, jak procesory chodí. A zároveň toto video by mělo sloužit i proto, abyste si ho mohli třeba před zkouškou pustit jako takové rychlé zopakování uh, této dnešní přednášky, dále přednášky o uh, paměti cache a o hierarchii uh, paměťové a i je zde zmíněný pipelining a služby operačního systému. Vše v 50 minutách, aby to bylo velmi rychlé. Přitom uh, se jedná o záznam, který vznikl jako workshop, kdy většina těch lidí v sále si zkoušela to, co jsem předváděl na svých počítačích s tím simulátorem. Najdete zde i různé materiály. Nyní se teda vrátíme k tomu, jak takový procesor pracuje. A již několikrát jsme viděli ten základní diagram toho, jak vypadá počítač s von architekturou. Má těch pět funkčních bloků. A my jsme si v minulé přednášce povídali o paměti. A v podstatě z pohledu nás jako programátorů v tuto chvíli paměť není nic jiného než nějaké pole, buněk. Většinou si představujeme, že ty buňky minimálně jdou adresovat po jednotlivých bajtech. Ve skutečnosti jsou implementované ty cely jako větší a přistupuje se paralelně k několika těm bajtům naraz, aby to bylo rychlejší. Když si představíme, že se jedná o jednobajtové položky, tak potom, pokud máme někde adresu 000, někde adresu FFFFF a někde nám začíná proměna A, tak pokud se jedná o jeden znak z nějakého textového řetězce, tak bude zabírat právě jednu tu buňku. Pokud se jedná o například číslo integer, které má být ve větším rozsahu, tak bude muset za sebou zabírat těch buněk více, například čtyři. A bude to teda typ integer, 32-bitový, rozložený do čtyř bajtů. A otázkou je, jestli nám to číslo 0x12345678 bude začínat od těch nejvýznamnějších bajtů na e, nejnižší adrese. Nebo jestli se bude jednat o architekturu e, little endian, kdy budeme začínat od těch bajtů nejméně významných 7 8. 5, 6, 3, 4, 1, 2. Takže na té adrese A, e, ampersand A, tím bychom získali vlastně tu adresu za jména proměné, která by mohla být int a třeba se rovná tahle hodnota, co jsem tady napsal, tak tím získáváme adresu a na té adrese plus 3 bude ten poslední byte. Tady bude plus 1, plus 2, plus 3. Tak, ovšem pokud bychom přičítali k té adrese, která by byla ukazatelem na integer v zdrojovém kódu v C, tak plus 1 ve skutečnosti na pointer typu integer znamená, že se posuneme na další položku, takže se posuneme o plus 4. Tak, takže v tuto chvíli víme, jak vypadá paměť, a my teď potřebujeme nějakého pracovníka, který s tou pamětí bude operovat, bude v ní přenášet data. Takže první instrukce, o kterých se budeme bavit, budou instrukce, které slouží k načtení položky z paměti. Ty instrukce musíme nějakým způsobem zakorovat. A instrukce procesoru s Neumannovskou architekturou e, vypadají tak, že jsou uložené opět v té operační paměti. A pokud bychom je ukládali jenom o délce jednoho bajtu, tak bychom mohli mít vlastně jenom 256 kombinací. Pokud bychom si řekli, že nám stačí třeba jenom sčítání, odčítání, e, potom přístup do paměti č, e, po bajtech, takže sčítání, odčítání, přístup, load, byte, uh, half word, či 16 bitů word a uh, store word, uh, store half word a store byte. Tak máme 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 operací. To znamená, že ty operace musíme zakódovat třemi byty. Pokud tedy využijeme tři byty na zakódování operace, určitě tato instrukční sada by nám nezvládla zapsat kompletní algoritmy, ale můžeme počítat s tím, že bychom začali tímto způsobem. Tak nám zbývají potom jenom další, dejme tomu, dalších pět bitů, do kterých bychom třeba byli schopni zakódovat kdyby jsme měli čtyři registry, to znamená čtyři místa, kam si můžeme ta data uložit, tak bychom tam dokázali zakódovat do dvou bytů, který z těch čtyřech registrů to je. A jeden registr by byl zdrojový třeba, druhý cílový. A dál bychom tam dokázali zakódovat jednobytovou přímou hodnotu, kterou bychom mohli přičítat. Takže vidíte, že do 8 bytů zakódovat nějakou lepší instrukční sadu, která by nám umožňovala vytvářet operace jako A plus B přiřazeno do C, kdy to jsou proměné v paměti, tak takovou věc do těch instrukcí nezakódujeme. Jedna možnost je ty instrukce roztáhnout natolik, aby se do té instrukce kromě toho operačního znaku, tady u nás tříbitového, vešly i adresy přímo paměti, kde se s těmi daty bude pracovat. Odkaď se mají načíst, kam zapsat. Ale tady kdybychom měli tři byty, dejme tomu na operační znak, a potom, pokud bychom měli adresový prostor i třeba jenom 16bitový, tak by to bylo 3 bity plus 16 bitů na jednu adresu, plus 16 bitů na druhou, plus 16 bitů na třetí, takže pro uložení jedné instrukce bychom potřebovali minimálně 7 bajtů. To je zase příliš moc, takže takovéto řešení také není výhodné. Takže budeme nějakým způsobem optimalizovat co vlastně do těch instrukcí uložíme a jak široké je budeme mít a protože se jedná o 32bitovou architekturu tak tu 32bitovou architekturu tak je přirozené ukládat ty instrukce také do 32 bitů, protože to je ve skutečnosti ta šířka toho slova, po kterých je to, uh, jsou ty instrukce a data v paměti uložená. Takže nemáme ta data uložená po jednotlivých bajtech, ale máme je uložená vždycky po čtyřech bajtech vedle sebe, takže můžeme ty instrukce a i případně data typu integer načítat rychle. I když ty adresy jsou potom uh, A, a A plus 1 je A plus 0, A plus 1, A plus 2, A plus 3. A tady už bychom měli A plus 4, což je místo v případě typu integer pro další proměnou, takže ve skutečnosti tady už již může být proměna B. Tak a teď jakým způsobem zakódovat Instrukci do 32 bitů, na to se podíváme o chvíli později, ale v každém případě se nám tam nepodaří zakódovat celé ty adresy. Pokud tedy nemůžeme pracovat s celými adresami, tak musíme pro ty složitější operace provádět ty vlastní operace nikoli přímo mezi buňkami v paměti, ze kterých by zároveň bylo načítání těch dat velmi pomalé, ale mezi nějakou menší sadou rychleji přístupných registrů. A proto se nám objevuje e, zápisníková paměť, což je v případě naší architektury 32 registrů, které mají šířku 32 bitů. Do těch registrů je možné zapisovat nezávisle a nezávisle číst dvě hodnoty. Takže máme tady dva multiplexry, které nám dekódují, které nám jsou schopné e, vybrat vždycky tu 32-bitovou hodnotu z toho registru a druhý paralelně připojený, který nám je schopný vybrat podle nějakého, nějaké informace o druhém operandu, tak je nám schopný vybrat další 32-bitovou hodnotu z, z nějakého jiného Registru. Takže na zakódování těchto těch dvou adres do rychlé zápisníkové paměti potřebujeme dvakrát po pěti bytech. Dvě na pátou je 32. Takže tím se dostáváme k tomu, že z 32 bitů operace odečítáme pět bitů na první zdrojový operant, pět bitů na druhý zdrojový operant. No a v případě, že chceme ukládat výsledek také do registru, tak dalších pět bitů na cílový operant. A dá nám již zbývá 32 minus 15, takže to je 22 minus 5, 17 bitů, do kterých v tomto případě zakódujeme operační znak plus informaci o tom, jestli se bude sčítat nebo odčítat. Podíváme se na to konkrétní řešení. Takže se vrátíme zpátky k našemu modelu procesoru. Ten procesor podle von Neumanovi struktury procesoru se nám teda skládá z té paměti. Potom se nám skládá z toho výkonného prvku, který bude provozovat ty operace, o kterých jsme se tady bavili. Ten vlastní výkonný prvek se skládá ze dvou částí, a to z části, která zpracovává ta vlastní data, a z druhé části řídící, která rozhoduje o tom, co se v danou chvíli bude s těmi daty dít. Dál máme nějaký vstup a výstup. Ten Může být připojený přímo přes ten procesor a procesor se stará o ukládání těch dat do paměti většinou v dnešní době, na rozdíl od té původní koncepce von Newmanovi. je ten vstup a výstup zapojený přes nějaký řadič nezávislý na procesoru a ten umožňuje ta data ukládat přímo do paměti. Tak. Takže Procesor, opět ty základní bloky, řídící jednotka, aritmeticko-logická jednotka pro tu vlastní práci s těmi daty, paměť, vstup a výstup. A ta řídící jednotka ta rozhoduje o tom, co se v tom daném cyklu bude dělat. Kromě toho, že tady máme nějakou tu sadu třeba 32 registrů, do kterých si ukládáme ta aktuální data, se kterými budeme pracovat, tak uh, potřebujeme ještě nějaké další registry pro to, aby jsme mohli uh, ten procesor provozovat. Protože ten procesor musí minimálně vědět, kde z té paměti si má tu danou instrukci načíst. A k tomu nám slouží čítač instrukcí, který se posouvá postupně v případě sekvenčního kódu z jedné buňky v paměti do další a vždy dojde k načtení. Uh, toho kódu, té strojové instrukce, která těmi jedničkami a nulami, které jsou v ní zakódované, rozhoduje o té operaci. Dál tady bývá většinou nějaký registr, do kterého se ukládá ta aktuálně načtená instrukce, která se potom dál rozdekódovává na vlastní operace. Kromě toho, že potřebujeme provádět ty obecné aritmeticko-logické operace, tak potřebujeme provádět i nějaké rozhodovací operace, abychom měli naimplementovat něco jako je například podmíněný skok nebo rozhodování if, then, else, smyčky a tak dále. K tomu na některých procesorech slouží stavové slovo programu. Na některých, jiných procesorech jako je MIPS, stavové slovo programu není pro vlastní větvení kódu potřeba, ale i tak je tam potřeba pro obsluhu výjimek a nějakých dalších záležitostí. Jak vlastně ten procesor nastartuje a co se v něm děje? Na začátek musí být inicializovaný signálem reset, potom co dojde k zapnutí napájení, dál potom načte instrukci z Paměti instrukcí, podle toho, kam ukazuje čítač instrukcí. A ten na začátek ukazuje na architekturou definovanou hodnotu. U našeho MIPSu, té klasické architektury, kterou vyvinul profesor Hnes, tak ta startovací adresa je 0x800200000. Což je také startovací adresa, ze které startuje náš simulátor, pokud není řečeno v nahrávaném programu jinak. Načteme z té dané adresy instrukci a tu instrukci rozdekódujeme. Podle ní se provede ta vlastní operace. Vypočítají se adresy v případě, že se přistupuje do paměti, nebo se aktivují správné registry toho procesoru a ta operace se provede. No a zároveň se nastaví čítač instrukcí na následující adresu instrukce. Později se bude kontrolovat i nějaká výjimka nebo vnější událost. Touto částí se nebudeme. V tom prvním přiblížení zabývat. Takže dojdeme do bodu, kdy akorát znovu budeme opakovat načtení instrukce z paměti. Teď se podíváme, jak se vztahuje to načtení instrukcí a zpracování instrukcí s kódem, který jste zvyklí sledovat v jazyce C. Podíváme se zde na smyčku v programovacím jazyce C. Jedná se o e, smyčku, která počítá, na kolikrát musím umocnit zadané číslo, než dostanu hodnotu odpovídající dvě na sedmou a tuto hodnotu mi pak vrátí v proměné x. Když se podíváme na ten kód v jazyce C, tak ten kód v jazyce C můžeme převést na Kód v strojových instrukcích a nejdříve provedeme ten překlad na symbolický kód v jazyce Assembleru, a ten potom dál převádíme přímo na ty kombinace jedniček a nul, které se potom použijí k tomu vykonání té instrukce. Můžeme zde identifikovat například přičtení jedničky k registru S1. A to přičtení jedničky k tomu registru vidíme zde na tomto. Na začátek se podíváme, jak vypadá to vlastní načítání instrukcí. Takže řekli jsme si, že tam budeme mít registr, který udržuje aktuální adresu čítače instrukcí. Čítač instrukcí e, nám odkáže. Do paměti instrukcí, kde máme ten vlastní kód, z něho přijde 32-bitové slovo a zároveň se spočítá adresa čítače instrukcí pro načtení další instrukce. Přičteme konstantu 4 a v okamžiku, kdy prohlásíme tu instrukci za vykonanou u našeho jednoduchého jednocyklového procesoru, tak zapíšeme tu novou hodnotu čítače instrukcí do registru PC a tím se nám vybaví z paměti instrukcí ta další instrukce, o kterou máme zájem. Takže, aby jsme pochopili, co bude účelem naší přednášky, tak naš účelem této přednášky bude naimplementovat velmi jednoduchý Jednocyklový procesor, to znamená procesor, který každou instrukci dokáže vykonat v jednom jediném hodinovém cyklu, který bude umět základní sadu instrukcí, která nám bude stačit pro implementaci jednoduchých algoritmů. A ty instrukce, které budeme chtít vykonávat, tak bude instrukce načtení slova z paměti. To znamená, určíme nějaké místo v paměti, ze kterého načteme hodnotu. Potíž je, že nemůžeme do té instrukce zakódovat 32-bitovou adresu, protože tím by se nám tam už nevešel žádný operační znak ani informace o tom, do kterého registru ten výsledek uložit. Takže z toho důvodu nebudeme mít možnost adresovat přímo přímým operandem na 32 bitů. Ono velmi často ani přímo adresovat nepotřebujeme, protože většinou je naším účelem ukazovat na nějaké místo ukazatelem a procházet pole. Takže z toho důvodu je pro nás výhodnější přidat možnost sečíst hodnotu v nějakém registru, třeba R5, jenom s nějakou menší konstantou, která se nám již do toho instrukčního kódu vejde. A u procesoru MIPS došlo ke kompromisu, že můžeme přičítat znamenkově rozšířených 16 bitů, přibližně 32 000 plus minus 32 000. A v tomhle v tom rozsahu se můžeme od toho registru R5 třeba pohybovat. Takže si můžeme vybrat registr a nějakou hodnotu. V některých případech ovšem potřebujeme Alespoň někdy být schopni adresovat v nějakém menším adresovém rozsahu napevno, třeba od adresy 0. Někdy také potřebujeme do určitého registru dopravit pouze konstantu, a z takového důvodu je výhodné mít možnost rychle získat alespoň jednu konstantní hodnotu. Z toho důvodu u většiny riskových procesorů je jeden registr napevno nastavený na hodnotu 0. U architektury RISC se jedná o RISK a MIPS, teda u architektury MIPS se jedná o registr číslo 0. Pokud do registru číslo 0 zapíšeme, hodnota se ztratí. Když z toho registru číslo 0 přečteme hodnotu, tak ji získáme jako nulu. Ostatní registry umožňují jak čtení, tak zápis hodnoty. Takže tady máme rozvedený ten zápis do těch jednotlivých registrů. A v případě, že nějakou adresou A3 rozhodneme, do kterého registru dekorérem 1. Jedna z N, rozhodneme, do kterého z těch registrů se ta hodnota. Zap... Takže instrukce na čtení slova. Dále potřebujeme instrukci pro to, abychom mohli to slovo uložit zase na nějakou jinou adresu v paměti. Dále potřebujeme instrukce, které nám umožní s těmi hodnotami něco užitečného udělat. Takže například sečíst hodnotu ve dvou registrech a uložit ji do registru třetího. V tomto případě u riskových architektur se většinou jedná o architektury s tvrdě a plně dodrženou Koncepcí Load Store. To znamená, že k vlastní paměti přistupují pouze instrukce Load a Store a veškeré aritmeticko-logické operace se provádí mezi hodnotami v registrech a výsledek se ukládá také do registru. Tento velmi jednoduchý koncept byl vlastně ke konci až výsledkem mnoha let vývoje. Takže až se podíváme v některé z pokročilých přednášek na to, jak návrháři postupně vyvíjeli a hledali tu nejlepší cestu, jak navrhnout procesor, který by obecně pracoval co nejlépe, tak k tomuto velmi jednoduchému konceptu Load Store se dopracovali vlastně velmi pozdě. Intelu se to nepodařilo doteď. No a protože budeme chtít uh, alespoň uh, provozovat nějaké smyčky, nějaké podmíněné operace, tak si přidáme ještě instrukci Branch on Equal. A náš uh, procesor bude, se bude sestávat z teda té řídící jednotky a z aritmeticko-logické jednotky jakým způsobem zakódujeme ty vlastní instrukce. Když jsme si tady řekli, že pokud budeme mít tří operandovou instrukci, která bude mít dva zdrojové operandy a jeden cílový, tak na to budeme potřebovat 3 x 5 bitů na zakódování jednoho druhého stupního registru a cílového registru. No a zbývá nám těch 17 bitů, a ty v tomto případě rozdělíme takovým způsobem, že 6 bitů nám slouží k tomu rozhodnout, o jaký typ operace se vůbec jedná. Takže tady máme těch 6 bitů, které konkrétně pro ty aritmeticko-logické má hodnotu 0. A protože nám tady zbylo ještě určité množství bitů, které vlastně nejsou využité v případě těch instrukcí, které mají tři operandy v registrech, tak těmito šesti byty nejméně významnými se bude rozhodovat o tom, jestli se jedná o sčítání, odčítání, logické operace a tak dále. Dál budeme potřebovat operace, které umí přistupovat k tom, těm místům v paměti a operace, které přistupují, přičítají třeba konstantu k nějakému registru. A takové operace potřebují zdrojový registr, cílový registr a potom tu vlastní přímo zadanou hodnotu, která určuje, kolik se má přičíst, případně kolik odečíst, jaká hodnota se má použít jako offset při přístupu k paměti. Například, když chceme přistupovat k slovům, která pokračují třeba ke druhé položce struktury a tak dále, na kterou se odkazuje nějaký ukazatel. No a poslední skupina, kterou implementuje architektura MIPS, tak ta poslední skupina instrukcí slouží k volání podprogramu a skokům vzdáleným a tou se zabývat na této přednášce nebudeme. Podstatné teda pro nás je, že pokud chceme mít jistotu, že přičítáme hodnotu k nule, to znamená získat jenom tu hodnotu, která je v tom Immediate Operandu, tak budeme přičítat k registru číslo 0, který je napevno zadrátovaný na 0. Jakým způsobem do těch instrukcí ty jednotlivé kódy zakódovat, si ukážeme na tomto slajdu. Co se týče toho, jak budeme řídit tu aritmeticko-logickou jednotku, tak v případě těch instrukcí, které mají jenom 6 bitů operačního znaku, tak ta informace o tom, co ta aritmeticko jednotka má dělat, musí být obsažena již v těch 6 bytech. Jiné tam nejsou. Takže například instrukce load natvrdo nastavuje aritmeticko jednotku na funkci přičítání. Naopak například, pokud chceme rozhodovat o tom, jestli se má skočit nebo nemá skočit, tak přitom se rozhodujeme o rovnosti dvou operandů, takže tu rovnost vyřešíme tak, že aritmeticko-logické jednotce zadáme požadavek na odčítání. A pokud je výsledek nula, pokud ho zdetekujeme jako nulu, tak se bude skákat. Dostaneme se k tomu opět později. Dále máme instrukci, třeba sčítání s přímým operandem. Takže opět aritmeticko-logickou jednotku nastavíme do režimu sčítání. No a pak tady máme množství tří operandových instrukcí a ty mohou být zakódované operačním znakem 0. A v těch zbylých bytech, které nejsou využité pro přímý operand, můžeme zakódovat, o kterou z těch operací se jedná. Nyní se podíváme na ty základní stavební prvky, ze kterých budeme procesor skládat. Jedná se o vlastně zápis formou diagramu blokového schématu, s tím, že většina těch bločků má na levé straně vstupy, na pravé straně výstupy, a z pohledu programátora si můžete představit, že ten bloček vykonává nějakou funkci, kterou převádí ty vstupy na výstupy, a pokud ten bloček nemá hodinový vstup, tak tu funkci vykonává paralelně. Z pohledu vašeho programátorského si to můžete představit třeba tak, že vypočítává jeden výraz a vypočítává ho v nekonečné smyčce velmi rychle. Je to jenom přiblížení, ale pro zjednodušení si to tak můžeme představit. Naopak, pokud ten bloček má přivedený hodinový signál, tak si vypočítá tu hodnotu nebo zaznamená v případě třeba toho čítače instrukcí zde, tu hodnotu toho čítače instrukcí na vstupu z toho s čárkou, pouze tehdy, pokud dojde k vzestupné hraně hodinového signálu. A s tou vzestupnou hranou toho hodinového signálu se ta hodnota uloží do toho registru a na výstupu již máme tu hodnotu, kterou měl ten vstup předtím, než přišel hodinový signál. Co se týče například paměti programu, tak to je čistě kombinační logika z našeho pohledu. Tam není žádný záznam a událost na vzestupné hraně hodinového signálu. V tom nejjednodušším případě 32-bitovou kombinací na vstupu, vybíráme, která buňka se nám objeví, obsah které buňky se nám objeví na výstupu. Dál tady budeme mít bločky, které jsou přepínačem. Jsou to bločky multiplexorů, kde máme dva vstupy a rozhoduje se o tom, jestli se na výstup bude přenášet hodnota z toho nulého vstupu anebo hodnota z toho prvního. A ze zhora nám vede do toho bločku, signál, který rozhoduje o tom, který z těch vstupů se převede na výstup. Dál tady máme aritmeticko-logickou jednotku. Opět se jedná o čistě kombinační obvod, kdy přivádíme dva 32-bitové operandy. V čtyřmi byty rozhodneme, jestli se jedná o operaci sčítání, odčítání a tak dál. A ta aritmeticko-logická jednotka nám vykoná tu požadovanou operaci a předá nám výsledek. Ona ji vykonává vlastně v nekonečném cyklu pořád dokola. Na tom výstupu se trvale objevuje ten, ta hodnota daná okamžitými hodnotami na těch vstupech s nějakým spožděním. Tím se budeme zabývat později. Další jednotka je pole registru, Takže tahle struktura, kterou jsme si tady nakreslili na tabuli, tak je symbolicky znázorněná touto krabičkou. Ta krabička se chová jako kombinační obvod, co se týče čtení. Takže na pět, pětibitovém vstupu A1 zde si vyberu, který z těch registrů chci číst na prvním výstupu, na tom výstupu RD1. Dále na druhém vstupu A2 si vyberu. Který z těch registrů chci číst na druhém výstupu? Naopak, co se týče zápisu, tak zápis je prováděný hranou a pro určité zjednodušení se později budeme bavit o tom, kterou hranou. V současné době u toho jednocyklového procesoru si můžeme představit, že se ta hodnota zapisuje také vzestupnou hranou na hodinovém signálu a zapisuje se do té buňky, do toho registru, na který v danou chvíli ukazuje vstup A3. Takže vstup A3 nám rozhoduje, na který z těch registrů bude přivedený hodinový signál klok a v případě, že je zároveň povolený signál write-enable, tak dojde k zápisu té hodnoty do toho konkrétního registru. No a nakonec tady máme paměť datovou. Ta datová paměť se nám opět chová v případě čtení jako kombinační obvod, to znamená, je na ní přivedeno 32 bitů adresy. A ta adresa nám rozhoduje o tom, k obsah které z těch buněk přivedeme na nějaký výstup RD, čtená data. A Dále máme vstup v write data a pokud si vybereme některou z těch buněk tou adresou, přivedeme signál v write Data. na něj přivedeme hodnotu, kterou tam chceme uložit, a zároveň povolíme zápis signálem v Enable a přijde zestupná hrana hodinového signálu, tak dojde k zápisu té hodnoty do paměti. Takže tím známe všechny stavební bloky a nyní se pustíme do první a nejjednodušší operace z tohohle pohledu a to je načtení slova z paměti. Takže budeme chtít určit nějakým registrem, do kterého je třeba zakompilovaná a přenesená hodnota odpovídající nějakému ukazateli do pole, tak budeme chtít tuto hodnotu dopravit do některého z těch našich registrů zde. Tu instrukci zakódujeme tak, že tady máme ten pevně daný operační znak, potom tady budeme mít pět bitů, které říkají, který registr slouží jako ten ukazatel do té paměti a další či, registr, pě, dalších pět bitů slouží pro určení, do kterého z registrů chceme tu hodnotu uložit. No a proč jsme si řekli, že se nám někdy vyplatí mít možnost e, přímo říct, že chceme například přistupovat k druhé položce struktury e, struktury bodů, která reprezentuje bod, to znamená x, y hodnota. Tak když načteme s offsetem 0, tak budeme číst hodnotu x a když s offsetem plus 4 pro integer, tak budeme číst hodnotu y z toho našeho pole. Takže tady máme, jakým způsobem ta operace proběhne. Vezme hodnotu v jednom zdrojovém registru, přičte offset, získá tím adresu, na tu adresu do paměti přistoupí a vrátí nám výsledek, který se zapíše do cílového registru. Proto, abychom nemuseli ty operace zapisovat jejich binárním kódováním, případně kódováním v hexadecimálním tvaru, tak se používá zápis kterému se říká assembler, a v tomto zápisu napíšeme místo operačního znaku jméno instrukce, a potom v tomto případě zde zapisujeme cílový registr, do kterého se přiřadí hodnota přečtená z, toho, z té adresy v paměti, na kterou se odkazuje. Registr plus ten offset. E Tady v tom konkrétním případě budeme načítat hodnotu do registru číslo 11, s tím, že budeme číst adresu paměti z druhé 32-bitové buňky, to znamená z adresy 4. A protože chceme číst z této pevně definované adresy, tak zvolíme jako registr bázový pro čtení registr 0. Tím pádem se nám přičte 0 k té čtyřce a ukazujeme přímo na adresu 4. Zakorování do jednotlivých bytů. Zde je nějaká zvolená kombinace toho operačního znaku. Dále zakodujeme 0 nulu do pěti bitů, což je ten zdrojový registr, který budeme přičítat. Dále zakódujeme hodnotu 11, což je ten cílový registr, a potom tu přímou hodnotu 4. Pokud přepíšeme ten kód do hexadecimálního tvaru, získáváme toto číslo. No a zde je již hardware, který nám tuto jedinou instrukci zatím umí realizovat, ne celou ještě. Takže. Přijde nějaká adresa v čítači instrukcí. Podle téhle adresy vybereme instrukci z paměti. Její byty 21 až 25 rozhodnou o tom, který registr bude tím registrem, ze kterého, který nám určuje bázovou adresu, ze které budeme číst. A dále byty 16 až 20 nám určí, který bude ten cílový registr, do kterého chceme tu hodnotu zapsat. No a protože nám tady zbývá teda jenom těch 16 bitů na uložení přímé hodnoty, to offsetu, tak ten offset znamenkově rozšíříme na 32 bitů. Sečteme na aritmeticko-logické jednotce na výslednou adresu, která nám ukáže do paměti dat, a otuď si přečteme hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 například. A ta hodnota se nám objeví na výstupu teda toho bločku paměti, a otaď zapíšeme tu hodnotu do pole registru, či touto cestou. Do toho registru, který je určený políčkem A3, to znamená těmi byty 16 až 20. No a jako poslední krok budeme potřebovat přičíst hodnotu 4 v čítači instrukcí, abychom mohli z paměti načíst další instrukci a provést další operaci. No a nyní si vyzkoušíme, jak taková věc funguje v praxi. Pustíme si náš simulátor QTMips a v něm si tu instrukci zkusíme napsat a vykonatý. Takže přepínám, pouštím si, protože ten software vyvíjíme, tak ho pouštím rovnou ve vývojovém prostředí, abych případnou chybu mohl rovnou tady na přednášce opravit pustím si ho zcela prázdný. Vidím tady již ten procesor s trošku větším množstvím cest, než které má ten náš základ, který umí jen tu jednu instrukci, protože tenhle procesor už umí všechny ty instrukce, které chceme provádět. Ten procesor při spouštění si zapneme v režimu bez zřetězeného zpracování instrukcí, a v nastavení jádra procesoru, druhá položka, si vypneme položku Delay Slot. Díky tomu ten procesor neodpovídá ve skutečnosti architektuře MIPS a přímo program zkomplovaný pro architekturu MIPS nebude schopný správně provozovat, ale pro nás je to na začátek jednodušší. Provedeme start empty a zde máme schéma našeho procesoru. Paměť programu již vidíme a vidíme, že je nastavená na adresu 8002 a 40, což je ten začátek. Dál zde vpravo vidíme paměť dat a ta paměť dat bude na začátek naplněná také nulami. Takže si do té paměti dat skočíme, nastavíme si adresu 000. Zmenšíme si okénko paměti dát tak, aby tam byla jen jedna položka, aby jsme tam měli hezky ta jednotlivá slova. Můžeme e, i pomocí kontrol e, a kolečko myši náš procesor zvětšovat a zmenšovat, aby jsme na něm viděli to, co chceme. A nastavíme si do té paměti hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a zapíšeme si instrukci. A mohli bychom tu instrukci zapsat přímo binárně v tomto políčku, ale máme tady integrovaný assembler, takže si napíšeme load word do registru číslo 11 z hodnoty 4 s offsetem podle registru 0. Tak, zakorovalo se nám zde číslo 8C08004 a nyní zkusíme tu instrukci jedním krokem provést. A uvidíme, co se stane. Zároveň bychom chtěli vidět, jak vypadá obsah pole registrů, takže double klikem na registrovém poli si zobrazím registry a tu jednu instrukci provedu. Takže stisknu zde tlačítko STEP. No, a e, již vidíme, že došlo k, e, k výpočtu. Ta instrukce se nám sem dostala. 8 000, Aha, a já jsem provedl chybu, takže zpátky, protože jsme načetli hodnotu z položky 4, ale hodnotu jsem uložil do buňky s adresou 0. Takže se opravím. Napíš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 do buňky s adresou 4. Procesor zresetuji a provedu jednu instrukci. A výsledkem provedení té jedné instrukce je, že se nám do registru 11 načetla hodnota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 z té naší buňky 4. Pokud budeme trasovat, co se v tom procesoru stalo, tak na začátek čítač instrukcí ukazoval na adresu 8002000. Z této adresy se nám načetla hodnota, která tam byla uložená, což je ta námi zakorovaná instrukce 8c. E 0B 004. Z té instrukce se vybralo, že se jedná o čtení registru číslo 0. Registr pro zápis. Tady máme zakreslený trošku složitější tu cestu. ji máme na tom diagramu. Zatím na slidech. A vidíme, že se zde vybraly ty byty ve kterých je zakódovaný registr číslo 11. Zde je vidět, že přepínač nám přivedl tyhle byty na ten vstup v write data na poli registru. No a tady se nám vzala hodnota registru 0 a těch přímých 16 bitů nám obsahuje 4. znamenkově rozšířené kladné číslo je stále to stejné číslo, je přivedené na aritmeticko-logickou jednotku. Aritmeticko-logická jednotka dala k dispozici výsledek 4. Tou hodnotou 4 odkážeme do paměti dat. Mimochodem zde se i vydekodovává signál, který říká, že má v daném cyklu dojít ke čtení té paměti. Nemusel by být v případě, že je ta paměť jenom jako kombinační. Dál tady máme tu hodnotu, která z paměti byla přečtená, což je ta hodnota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tato hodnota se nám již dostává přes tento přepínač na e, tu položku v data. No, a nyní si zkusíme e, nějakou další operaci. Takže si zkusíme operaci pro uložení hodnoty na určité místo v paměti. Uložení do místa v paměti. Co potřebujeme specifikovat? Potřebujeme specifikovat registr, jehož hodnota se uloží dá místo v paměti určené jiným registrem plus konstanta. Symbolický zápis v tomto případě u riskových architektur obrací smysl přiřazení v assembleru velmi často. Či operace StoreWord nepřiřazuje z adresy v paměti do registru, ale naopak z registru do paměti. Důvod, proč ta instrukce se zapisuje stejným způsobem jako Loadword, je ten, že vlastně ty pozice pro zakórování těch jednotlivých operandů jsou shodné a z toho důvodu pro zjednodušení implementace Assembleru se zvolil tento mechanismus, který je teda trošku nepřehledný, protože u operací Storeword se přiřazuje zleva doprava. Pokud bychom se bavili o Intelu, tak tam je to přiřazení vždy jedním směrem v zápisu Assembleru. No a jako příklad tady máme uložení na adresu specifikovanou v pátém registru plus nějaký offset 1, 2, 3, 4 a uložíme tam registr číslo 2. Takže si zkusíme. Nějakou takovou operaci vytvořit přímo v našem simulátoru. Jinak ten offset je zakódovaný v těch spodních bytech, takže tady vidíme, že je tady zakódované jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Ve vlastním kódu pak vidíme AC, což obsahuje operační znak plus ty první byty zakódování zdrojového registru. Další byty tentokrát nedefinují zdrojový registr, teda cílový registr, ale definují zdrojový registr, což je to místo, ta hodnota, která se má uložit do paměti. No a pak tady máme ten přímý operant. A já si tady dovolím tu instrukci trochu změnit, protože v registru číslo dvě... Máme nulu, takže bychom nic nepoznali. Takže si tady zakodujeme sv, registr číslo 11, ve kterém již máme tu naši hodnotu. Registr 11 máme v tuto chvíli nastavený na hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tu hodnotu v tom registru 11 se pokusíme uložit na adresu třeba... 1 C hexadecimálně. Takže řekneme store word string 11 0 x 1 C závorka string 0. Převedlo se nám to, že se jedná o adresu 28 dekaricky. A pokud nyní provedeme operaci krok, tak došlo k uložení hodnoty na tu adresu 1C. Takže ukládali jsme na adresu pevně danou. Zároveň se můžeme podívat, jak se nám nastavili řídící signály. Takže zde máme store word a my potřebujeme zaručit, že najdeme cestu, kterou hodnotu z registrového pole, z, toho, z té zápisníkové paměti, nějakým způsobem uložíme na, do, na určitou adresu v paměti dat. Ta hodnota, kterou chceme uložit, tak tu budeme tentokrát vybírat z toho pole registru tím druhým vstupem, tím vstupem A2 a vstupem A1. Vybíráme, který registr čteme jako tu bázovou adresu e, toho místa v paměti, kam chceme přistupovat. K tomu přičítáme, e, stejně jako v předchozím kroku, e, tu znamenkově rozšířenou přímou hodnotu operandu e, zakódovanou v instrukci. No a vlastně, kromě toho, že jsme zde museli přidat tuto jednu cestu, tak musíme akorát pro tuto instrukci povolit zápis do datové paměti. Zapisujeme do paměti. A ta cesta pro čtení dat, tak v tuto chvíli není využitá, a e, v, signál pro zápis do zápisníkové paměti byl také deaktivovaný. No, takže jenom tím, že jsme deaktivovali e, zápis do registru, aktivovali zápis do paměti, a zvolili, že budeme číst uh, z toho pole těch registrů těmi byty, které jsme předtím používali pro zápis, tak můžeme uh, zapsat hodnotu do paměti. No a teď budeme chtít uh, nějakým způsobem například sečíst dvě hodnoty v paměti. Takže uh, zápis takové instrukce bude jeden zdrojový registr, Plus druhý zdrojový registr, ale pro určení cíle musíme najít nějaké uh, uh, jiné pole, jiné byty v té instrukci, kam zakodujeme ten cílový registr. Protože předtím jsme cílový registr kódovali do toho pole T, ale to pole T nám nyní slouží jako druhý zdrojový registr. Syntakticky v tom zjednodušeném symbolickém zápisu. Který nám umožňuje neskoumat a nemuset si pamatovat kompletně to binární kódování, tak se bude jednat o instrukci AD, sčítání, kdy do cílového registru zapisujeme součet dvou zdrojových registrů. Příklad konkrétní instrukce, takže si tady dáme například sečtení registru číslo 1 a registru číslo 2 do registru číslo 3. My ovšem v tuto chvíli. V tom našem simulátoru máme nenulovou hodnotu v registru číslo 11, takže si tam dáme sečtení třeba registru 11 s registrem 11 a to je vlastně násobení dvěma. A, d, d, a uložíme výsledek do registru číslo 12. String 11, string 11. No a instrukci vykonáme. Takže krok. Instrukci načtenou vidíme zde, jak vstupuje do té řídící jednotky. Tu jsme zatím v tom výkladu vynechali, A řídící jednotka se nám postará o nastavení se nám postará o nastavení bytu. a v tomto případě musíme nepatrně tu naší datovou cestu upravit proti tomu předchozímu příkladu. Musíme totiž přidat cestu, která nám umožní zapsat výsledek z aritmeticko-logické jednotky do zápisníkové paměti, do registru, aniž bychom přitom vyvolali čtení nebo zápis paměti. Takže zde sem přidáme takto obchvat té operace práce s pamětí a budeme muset přidat přepínač, který nám rozhodne, jestli čteme data z paměti, anebo jestli do registru budeme dále zapisovat data, která přišla přímo z aritmeticko-logické jednotky. Dál se musíme vypořádat s tím, že tentokrát nemůžeme pro specifikování registru, do kterého se má zapisovat, použít ten, ty byty 16 až 20. Protože v takovém případě by vždy jeden zdrojový operant byl zároveň cílový a mohli bychom tady jenom přičítat o hodnotu jednoho registru k jinému registru a uložit ji do toho druhého registru. Takže z toho důvodu potřebujeme mít možnost specifikovat cílový registr jinými byty. Proto jsme tady zdvojili uh, ty vodiče pro určení registru, uh, do kterého se bude zapisovat. Přidali jsme přepínač, který rozhoduje o tom, jestli o zápisu rozhodují byty 16 až 20 o tom registru pro zápis, nebo 11 až 15. A v tomto případě přepneme... Tento řídící signál dostavu propojení z toho registru RD, z toho pole RD na ten vstup A3 a určení cílového registru. No a opět si to vyzkoušíme, jak to vypadá teda na tom simulátoru. Takže tady vidíme operaci sčítání uložení má být do registru číslo 12, takže tady tentokrát nevybíráme tu cestu RT, ale cestu RDD, která nám určuje cílový registr. A dále tady dvakrát vybíráme registr 11 a na výstupu pole registru se nám objeví hodnota 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na jednom výstupu a na druhém se nám také objeví 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tentokrát přepneme tady přepínač, který jsme přidali navíc, aby se nám sečetly hodnoty mezi těmi dvěmi výstupy pole registru. A na výstupu aritmeticko-logické jednotky je již dvojnásobek 2, 4, 6 a tak dále asi to bude správně. Tato hodnota se nám dostává na adresový vstup paměti, ale paměť nemá zapnuté ani čtení, ani zápis. A zároveň přepínač e, přepneme tady tím signálem e, mem2rec nastaveným na nulu do stavu, kdy se nečte hodnota z výstupu paměti, ale kdy se přímo ta hodnota z aritmeticko-logické jednotky vezme a přivede zpátky na e, zápisový vstup pro zápis dat do pole registru. No, a tím jsme zvládli další instrukci. A nyní si můžeme ještě přidat instrukci e, další různé odčítání, logické operace, e, porovnávání obsahu registru. Ale všechny tyto operace jsou již vlastně jenom e, jiným nastavením toho řídícího vstupu aritmeticko-logické jednotky, protože sbírají data z jednoho výstupu, z druhého výstupu pole registru a přenáší ho přímo na vstup registru, tu vyhodnocenou hodnotu. No a někdy také potřebujeme pracovat s přímými operandy, takže například bychom chtěli posunout ukazatel na položku následující v paměti. Takže budeme chtít například k hodnotě v registru číslo 11 si přičteme nějakou hodnotu. Máme tam hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak tomu přičteme třeba 4. Takže a dd musíme přidat i jako immediate a uložíme výsledek do registru třeba číslo 4. A bude to hodnota z registru 11, a přičítat budeme 4. To je takový klasický posun nějakého ukazatele. No a instrukci provedeme. Jeden krok. A vidíme, že nám zmodral registr číslo 11, to znamená, že z něj se načetla hodnota. Ta se nám tady objevila na výstupu. Zápisníkové paměti na výstupu těch registrů. Dále nám přichází na aritmeticko-logickou jednotku, a z aritmeticko-logické jednotky se nám dostává výstupní hodnota, která prochází dále přímo na vstup pro zápis do zápisníkové paměti. Takže jsme si vyzkoušeli, že umíme přičítat i nějakou tu konstantu. No, a protože ten zápis těch instrukcí, jak v tom hexadecimálním tvaru, tak takto přímo v e, cice tom symbolickém, ale přímo na jednotlivé adresy v paměti, je relativně nepříjemný a těžko budeme opakovat ty operace, tak se nám vyplatí. Si přidat nějaký jednoduchý assembler, jednoduchý jazyk, který nám umožní ty instrukce zapisovat. A tady v našem simulátoru máte možnost si vyvolat některý z příkladů a začneme tímto jednoduchým příkladem pro načtení hodnoty z nějaké adresy a uložení hodnoty na adresu jinou. Budeme načítat hodnotu z adresy 2.0.0 hexa a protože přičítáme číslo registru 0, tak je to přímo tato pevná adresa a ukládat budeme na, hodnot, na adresu 2.0.0.4. A ten program si již můžeme skompilovat. tady tou šipičkou Compile Source and Update Memory. No a když ho skompilujeme tak již vidíme ty přeložené instrukce, nemusíme je psát ručně. Zároveň tady došlo k nastavení té hodnoty v paměti té adresy, na kterou se díváme, na hodnotu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Přepneme si nyní na náš procesor. Vykonáme instrukci načtení hodnoty z paměti. Vidíme, že do registru číslo 2, tak jak jsme předpokládali, se načetla hodnota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a nyní, když vykonáme další instrukci, tak se nám ta hodnota překopírovala zde vedle. Můžeme si vyzkoušet, jak ten program pracuje, ovšem, pokud bychom pokračovali dál. A neměli bychom další instrukce skoků, tak bychom museli opakovat tu sekvenci pořád dokola. Takže tady máme tu sekvenci těch dvou instrukcí. A nyní se podíváme na další e, položku, další zápis, který v tom assembleru potřebujeme. A to je e, návěští pro nějaké skokové operace, případně na odkaz na data. Takže můžeme si sem přidat, Hodnotu nebo identifikátor, a ten identifikátor je e, nastavený na adresu, na kterou bude ukládaná následující instrukce nebo následující data. Takže v tuhle chvíli e, ten e, to návěští start, zakončené dvojtečkou, říká: odkaď nám program bude startovat. A pak tady máme druhé návěští, které nám určuje, kam budeme chtít ve smyčce se vracet. No a abychom tu smyčku uzavřeli, tak potřebujeme provést instrukci skoku. Tentokrát nám bude stačit nepodmíněného, který zajistí, že skočíme zpátky na tu adresu loop. No, takže v Assembleru máme jak ty, přímo ty operační znaky, ty instrukce toho procesoru s jejich parametry, tak tam máme ještě návěští, která jsou zakončená dvojtečkou. Dál potom potřebujeme další řídící konstrukce, a ty se většinou odlišují tím, že naopak jednoduchou tečkou začínají. V tuto chvíli tady vidíme, nastavení pseudoinstrukcí, že zde se jedná o vlastní kód programu. Počáteční adresu nemusíme nastavovat, protože automaticky se překládá od startovací adresy procesoru. Naopak u dat jsme si nastavili, že ta data chceme uložit od této konkrétní adresy, na kterou jsme schopni ještě ukazovat přímým operandem, protože tím přímým operandem se nedostaneme dál než na adresu 32767. A jak je to s tou instrukcí skoku? A nyní se podíváme na instrukci skoku. A zjistíte, že vlastně téměř veškerou logiku, kterou jsme pro ty ostatní operace potřebovali a kterou budeme potřebovat pro skak, skok, tady již máme. Máme možnost načíst hodnotu jednoho registru, druhého registru, Aritmeticko-logická jednotka je schopná nám vyhodnotit, kdy výsledek odčítání je 0. No, a jenom přidáme další řídící signál, který říká: tehdy, pokud se jedná o instrukci podmíněných skoků a výsledek je 0, tak za této podmínky přepneme multiplexor, který určuje, která bude následující adresa, ze které budeme číst instrukci? Takže pokud se jedná o ten případ, že čteme sekvenční kód, tak je nastavený do tady toho stavu 0 a e, následující instrukce bude 14 z adresy e, aktuální instrukce plus 4. Když ovšem přepneme ten přepínač do stavu 1, tak dojde k tomu, že, přičteme, že přeneseme do toho čítače instrukcí eh, hodnotu eh, aktuální instrukce plus znaménkově rozšířenou přímou hodnotu v tom přímém operandu té instrukce skoku. A tuto adresu potom zapíšeme do čítače instrukcí. Protože ty instrukce všechny u toho této riskové architektury jsou 32 bitové, tak nemá smysl mít možnost nastavovat liché adresy, případně adresy, které by nebyly dělitelné čtyřmi. Z toho důvodu, abychom měli větší rozsah, ve kterém můžeme takto skákat, tak posouváme tu přímou znamenkově rozšířenou hodnotu o dva byty doleva. Výsledkem toho je, že rozsah skoků je dvěna. Plus, minus dvěna. Sedmnáctou. To znamená, že můžeme skákat v rozsahu plus, minus 128 kB. Opět můžeme se podívat, jak se nám instrukce skoku vykoná. Takže zde přejdeme na vykonání instrukce skoku. A instrukce skoku v tomto případě nám načítá registr číslo 0, registr číslo 0, ty určitě budou rovné, takže výsledkem toho je, že se nám nastavil signál na skok, no a skok v tuto chvíli dává adresu, která byla tady předtím těch 8 vlastně 8, 2, 0, 0, 8, 0, 2, 0, 0, c plus offset který je uložený tady přímo v tom kódu a vidíme že tady FFFFD, to znamená že se nám jedná o minus trojku no a opravdu když se podíváme tak Raz, dva, tři instrukce zpátky, je ta instrukce, na kterou jsme v tuto chvíli skočili. No a tato instrukce se nám opět načte a opět nám dojde ke čtení slova. Takže když si pustíme ten program, tak aby nám třeba běžel rychlostí 10 instrukcí za sekundu, tak pokud modifikujeme obsah té buňky na adrese 200, tak se nám až dojde k provedení té, těch, té, sekvence instrukcí překopíruje do té další položky. No a takto již můžeme pokračovat dál. Takže já začnu i kousek z prvního cvičení na téma procesorů. Takže si zastavíme ten kód a vyzkoušíme si přepsat ten kód tak, aby jsme měli střítačku mezi dvěmi položkami v paměti. Takže budeme mít jeden vstup, jedno vstupní slovo na, na adrese 2.0.0 a bude to zdrojový operant A. Necháme si tam tu hodnotu zapsanou pseudoinstrukcí direktivou assembleru Word, která nám ukládá to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na tuto adresu. Dále si definujeme srdc B, druhý zdrojový operant Druhou zdrojovou hodnotu 0x a dejme tomu 1, 1, 1, 1, 1, 1. Destination necháme. Můžeme si všimnout, že zde se nachází nějaké červené zápisy. To jsou řídící operace pro ten náš konkrétní simulátor, tady, abychom mohli například nastavit pohodlně, co má být zobrazené v zobrazení paměti. Takže teď, když se pokusím ten kód zkompilovat, no, tak se provede, ale neskočíme na tu správnou adresu, protože tady máme srcval, takže já tady dám src a, aby mi to skončilo na tu správnou adresu. Vidíme, že už se nám zapsalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a samé jedničky do toho následujícího slova. No a teď budeme chtít ty hodnoty sčítat, a abychom se na ně nemuseli odkazovat těmi přímými adresami, tak zde napíšeme src a, či symbolicky, plus hodnota v registru 0. A načteme hodnotu druhého operandu z paměti, či to bude src b. Teď provedeme operaci sčítání a d, d string 4, string 2, string 3, či druhý a třetí registr sečtem. Výsledek máme ve čtvrtém registru a hodnotu ze čtvrtého registru uložíme na místo v paměti vál. Nyní kód zkompilujeme. Pokud bychom udělali chybu, tak se nám vypíše chybová hláška a budeme muset tu danou řádku opravit. No a nyní se již můžeme podívat na to, jak náš kód proběhne. Takže provedu načtení do registru 2 hodnoty 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dále dojde k načtení hodnoty. 1, 1, 1, 1 do registru 3. Nyní dojde ke sečtení těchto dvou hodnot, takže na výstupu máme 2, 3, 4 a tak dál. Každý bit o každý eh, nibble, každou čtveřici bytu o jedničku vyšší. No a nyní dojde k uložení na hodnotu na adrese. Jak vidíte, tady je 2008 hexadecimálně, ale dekadicky je to 8200. Takže na tuto adresu se nyní data uloží. Vidíme, že jsou uložená. No a dále, dochází k tomu, že ten program stále se opakuje do kolečka. Kdybychom tady zmodifikovali třeba tu adresu, na kterou se ukládá, dali bychom tady 00c, tak dojde k tomu, že se nám uloží ta hodnota o jednu buňku dál. No a nic si zkusíme napsat sčítání dvou vektorů, takže si tady necháme pod sebou osm položek. Budeme sčítat dva vektory o osmi prvcích a budeme sčítat s nějakými hodnotami, které poznáme. No a Nemuseli bychom si vyhrazovat místo pro uložení cílového operandu, protože assembler nebo procesor nepozná, že jsme tam to místo nevyhradili. Ale pokud by tam byla nějaká další proměna, tak bychom ji těmi dalšími položkami mohli přepsat. No a v tuto chvíli můžeme provést operaci. Sčítání vektorů. Proto, abychom mohli sečíst vektory, tak již nebudeme moc přistupovat na pevně dané adresy, protože to bychom museli tady ty instrukce LoadWord, StoreWord stále opakovat dál. Takže použijeme takovou konstrukci, že si zvolíme, že jeden z registrů, například registr číslo 5, bude ukazovat na. 1 do jednoho pole zdrojových hodnot a registr číslo 6 bude ukazovat do druhého pole zdrojových hodnot. Potřebujeme tedy registr 5 nastavit na začátek na nějakou hodnotu a tu hodnotu si nastavíme přímým operandem instrukce sčítání, protože přímo instrukci pro nastavení registru na pevnou hodnotu k dispozici nemáme. Takže tady napíši add i string 5, string 0, přičítáme k nule, nechceme tam žádnou předchozí hodnotu, adresu zdrojového operandu a dále add i string guest string 0 src b No a dále a D, D, i string 7 string 0 A bude to d s t Tak, tím máme nastavené tři registry na ta tři místa v paměti, kde se nachází začátky našich tří vektorů. Ale potřebujeme ještě vědět délku těch vektorů, takže přidáme A do I, string 8, čárka, string 0, čárka, a víme, že těch položek v paměti je 8, takže sem přidáme, že se jedná o 8 položek. Nyní budeme chtít sčítat, ale nikoli v hodnoty načtené z pevných adres, ale budeme chtít načíst do registru 2 hodnotu z adresy definované registrem 5 s offsetem 0. Další hodnotu budeme načítat z adresy dané registrem 6 a s offsetem 0. A ukládat budeme hodnotu v registru 4, kam jsme ty dvě hodnoty sečetli, ale zase to nebude 10, ale bude to 0 plus registr číslo 7. No a nyní se potřebujeme posunout na další položky v tom poli, takže musíme přičíst délku toho prvku. A délka slova e, jsou 4 bajty, takže přidáme a, i, d, d, string, 5, čiže ten ukazatel na jeden, na první zdroj, zvýšíme o 4. Dále ukazatel na druhý zdroj, 6, zvýšíme, registr 6 zvýšíme o 4 a registr 7 zvýšíme také o 4. No a protože chceme nějakou podmínku cyklu, jedná se nám vlastně o for cyklus, kdybychom to též chtěli zapsat v jazyce C, tak vytváříme kód, který bude vypadat následovně. Takže v jazyce C by ten kód, o který se právě snažíme v jazyce Assembler, vypadal takto. Jednalo by se o int src a hranatá závorka 8, středník, int sr c, b, hranatá závorka 8, středník, int d hranatá závorka 8, středník, No a nyní ten vlastní algoritmus toho sčítání, takže budeme tady mít Uh, nějaký náš kód, v něm budeme mít, dejme tomu, uh, void, void a d, d vec 8. Dejme tomu, že ho necháme bez vstupů v tuto chvíli. A int hvězdička PA bude ukazatel na ten První zdroj, na začátek ho nastavíme na co A. Dál tady budeme mít int hvězdička PB. Bude nastavený na hodnotu src B. Dále int hvězdička pointer C, což bude ta cílová hodnota, d, s, t, val. Wow. No a nyní budeme potřebovat for cyklus, takže si nadefinujeme for int i se rovná 8, středník, i je se nerovná nule, takže not rovná se nule. I odečítáme jedničku. No a nyní potřebujeme tu operaci. Já ji zapíši jednou řádkou v C, tak jak je to možné. Takže je to hvězdička, závorka, pc. To není čítač instrukcí v tomto případě. Plus, plus, to znamená posun na následující položku, se rovná zase reference do paměti ukazatelem PA s následným posunem na následující položku, to je plus 4, plus hodnota, na kterou se nám odkazuje ukazatel PB, a zase ho budeme posouvat. A vlastně to je celý kód v jazyce C, který v tuto chvíli chceme vykonat přímo zápisem v Assembleru. Takže napíšeme v tuto chvíli. Už jsme provedli to vlastní sečtení, uložení a nyní jsme posunuli ty naše ukazatele, takže tady tohle je vlastně P... A++, tohle je PB++, tohle je PC++, tohle je hvězdička PA, tohle je uh, registr 2, R2 rovná se hvězdička PA, tohle je R3 rovná se hvězdička PB. Toto je to vlastní sčítání, či C se rovná A plus B. No a tohle z té uložení na tu adresu danou hvězdička PC se rovná ten součet, čiže R, R4. R no, či Takže tohle to je R. R4 se rovná R2 plus R3, což odpovídá tomu našemu součtu, který jsme chtěli provést. No a v tuto chvíli teda potřebujeme ještě přidat nějakým způsobem ten forcyklus. Potřebuje nejdřív odečíst jedničku od e, té hodnoty toho čítače, té proměné i, a my to ičko nyní potřebujeme o jedničku snížit. Ale instrukci na odčítání nemáme, to nám ale nevadí. No a nyní budeme chtít ale skákat ne až na začátek protože tím by se nám znovu ty ukazatele nastavy na začátek těch našich polí. Ale do nějakého místa, které nazveme jako vnitřní smyčka, inner, za té podmínky, pokud si nejsou, pokud není rovné nule, to ičko, to znamená bne, když registr číslo 8 není rovný nule, no a protože nulu umíme zapsat tak, jako čtení registru číslo 0, tak se nám to zjednoduší, napíšeme INNER a skočíme na tu adresu INNER loop. Když to zkompilujeme, tak tady máme někde chybu. Uh, value INNER not found INNER. Aha, mám tam 3 N, takže vidíte, že chybové hlášky nám fungují. Máme zkompilováno, je to v pořádku. A měli bychom v tuto chvíli být schopni sledovat sčítání dvou vektorů. Takže tady máme jeden stupní vektor, druhý stupní vektor, a zde máme výsledek. Můžeme si na ten kód krokovat. A aby se nám zastavil ten běh toho programu, potom, co dojde k provedení toho cyklu, tak buď to si můžeme tady přidat. Uh, přidat breakpoint přímo do, do toho zobrazení instrukcí, double klikem, B, anebo si ho můžeme zakompilovat do našeho kódu. A můžete si také uh, ten soubor uložit, abyste o něj nepřišli. To nyní dělat nebudeme. Kompilujeme a doporučuji vám ještě si sem dát jednu instrukci, kterou sice zatím nebudeme potřebovat, a to je instrukce, která nic nedělá, aby jsme tady od sebe ty dva cykly oddělili nějakou mezerou. Je to instrukce, která nemá žádný efekt. Ale později uvidíme, že ji tady budeme potřebovat. Tak, a nyní ten program zkusíme odkrokovat takže uvidíme, co se bude dít. Načítáme ty počáteční hodnoty registru, načítáme jeden operant, druhý operant, čítáme výsledek, ukládáme ho na adresu danou tím registrem číslo 7 a vidíme, že tady se nám z 1, 2, 3, 4, 5 stalo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to je v pořádku. No a e, dál budeme posouvat ty ukazatele na následující položky, čili jeden ukazatel jsme posunuli o 4 dál, další ukazatel jsme posunuli o čtyři dál, cílový ukazatel o čtyři dál. A nyní jsme odečetli jedničku, takže z osmičky se nám stala sedmička. A sedmička stále ještě není nulou, takže pokračujeme a postupně dochází k výpočtu těch jednotlivých položek toho výstupního vektoru. No a potom, až ten cyklus proběhne osmkrát, tak dojde k tomu, že se dostaneme tady na breakpoint, zastaví se nám. A protože jsme si sem přidali smyčku další, tak opět ten cyklus začne. Takže můžeme si ten program pustit, můžeme si ho pustit nějakou vyšší rychlostí a vyzkoušet si, že jsme vlastně vytvořili takový tabulkový procesor, který nám trvale sčítá dvě osmice buněk mezi sebou a dává nám výsledný, výslednou hodnotu vektoru. Když teď pustím ten program plnou rychlostí, tak se nám vždycky po provedení jednoho toho sčítání zastaví na té instrukci. Tím jsme vlastně si vysvětlili, jak funguje procesor, který je ovšem jednocyklový a tím pádem velmi pomalý. Můžeme ho provozovat jenom na velmi malé e, frekvenci. Protože v okamžiku, kdy dojde k zapsání nové hodnoty do čítače instrukcí, tak. V zápětí musí dojít k vyčtení hodnoty z paměti instrukcí. Ta hodnota se rozdekóduje, prochází nám dál tady tím polem registru, takže pole registru musí vybavit jeden druhý operant, případně prochází tím znamenkovým rozšířením, musí projít s čítačkou, v některých případech se musí počkat na to, až se vybaví data z paměti e, dát, a potom musí ta data projít zpátky a musí být s dostatečným předstihem k dispozici před příchodem ze stupné hrany hodinového signálu na e, tom, tom poli těch registrů. Když se na to podíváte, tak i tady nějaké zpoždění bude v téhle sčítačce, ale tato smyčka nebude kritická. To přičtení čtyřky bude mnohem kratší doba. Ta nejhorší kombinace, ta nejdelší cesta tady bude opravdu přesto vybavení adresy a potom načtení dat z paměti a jejich uložení zpátky do pole registru. Takže ve výsledku, pokud nám ty jednotlivé fáze toho zpracování té instrukce budou trvat nějaké takovéto časy, které teda spíš odpovídají již těm starším technologiím v dnešní době, by dejme tomu, mohly být v nejlepším případě desetkrát lepší, tak se stejně dostáváme na relativně malou dobu, malou frekvenci maximální, na které ten procesor můžeme provozovat. Dostáváme se na dobu průchodu té instrukce tím procesorem někde okolo jedné mikrosekundy, z toho vyplývá, že nemůžeme ten procesor provozovat rychleji než na jednom, přibližně jednom MHz. Jakmile se pokusíme na něj přivést rychlejší hodiny, tak začne v některých případech dávat chybné výsledky. Takže tady máme problém, přitom dnešní procesory jsou schopné na i při jednom jádru vykonávat až třeba 30 miliard instrukcí za sekundu. Jakým způsobem se toho dociluje? Dociluje se to toho tím, že chytrým způsobem rozdělíme ten výkon těch instrukcí do více fází a e, ty instrukce se vykonávají paralelně. Ten procesor je schopný načítat několik instrukcí naraz, a e, zpracovávat je takovým způsobem, aby se k těm výsledkům dostal optimálně. Například architektura PowerPC 970 zpracovává v jednu chvíli až 200 instrukcí, proto aby byla schopná je zpracovat rychle. Zatím jsme se nebavili o té řídící jednotce. V našem případě ta řídící jednotka je velmi jednoduchá. Dostáváme na vstupu 6-bitový operační znak který se dekóduje na to, jaká operace se má provést, plus se informuje aritmeticko-logická jednotka, co bude potřeba udělat. Takže ten dekoder nám říká ty různé signály, které říkají, jestli se bude číst z paměti, zapisovat do paměti, jestli se má nastavit datová cesta, která obchází přístup do paměti, jestli se má použít jako druhý vstup aritmeticko-logické jednotky přímý operant, nebo jestli se má použít druhý výstup z pole No a tady nám teda přichází ta aritmeticko-logická operace, informace o ní a my potřebujeme pro ty instrukce, které nám zpracovává ten hlavní dekoder, vlastně pouze sčítání a odčítání v tuto chvíli a žádné další operace. Takže můžeme řídit tu aritmeticko logickou jednotku, ten začátek jenom dvěmi byty. A tady máme, že pro loadword je potřeba nastavit operaci aritmeticko-logické jednotky. Na sčítání pro word, na sčítání pro e, skoky na odčítání. Ovšem, pro ty instrukce toho typu R, které jsou všechny zakorované na hlavním dekodéru e, jenom samými nulami, potřebujeme na aritmeticko-logické jednoce určit, kterou operaci bude provádět, jestli to bude sčítání, odčítání, e, logický součin, součet e, a tak dál. Tak potřebujeme nastavit podle toho, jak se rozdekorují ty nejnižší byty na tom, na, na té, na, v té instrukci v tom poli funkce. Takže tady máme ty nejnižší byty, těch nejnižších 6 bytů. A v případě, že hlavní dekodér řekne, že operace, kterou má vykonávat aritmeticko-logická jednotka, je daná těmi byty toho pole FUNC tak v takovém případě provedeme to dekodování podle tohoto pole. Takže tady máme tu tabulku toho dekodéru, jakým způsobem bude určená ta výsledná operace na aritmeticko-logické jednotce. No a tady máme ten procesor i s dokresenou částí toho dekodéru který nám rozhoduje o těch jednotlivých operacích. Ten dekoder tady v případě našeho simulátoru najdete zde a můžete se na ty jednotlivé signály podívat. Dekoduje jich víc, protože ten procesor umí těch operací. Ta řídící jednotka v našem případě je opravdu jenom jednoduchý logický obvod, který dostává na vstupu ta dvě šestibitová pole. A z nich vygeneruje všechny signály, které slouží k řízení procesorů. Ovšem, mnoho procesorů má ty instrukce mnohem složitější. Především v 70. a 80. letech se výrobci procesorů pokusili do co nejmenšího a nejkratších instrukcí zakódovat co nejvíc operací, které rovnou mohou přistupovat k paměti, provádět přičítání hodnoty v registru k paměti a tak dál. A takovéto operace není možné vykonat v jednom cyklu, protože musíme čekat nějakou dobu na to, až ta data z té paměti přijdou a tak dál. Takže mnoho procesorů vytvořilo koncepci s použitím mikrokódu. To znamená, že vlastní instrukce se načte, rozdekóduje, a podle této instrukce se vlastně spustí jakýsi malý interpretr, který vykonává ty jednotlivé kroky, z kterých se ta instrukce skládá. Toto řešení mělo velikou výhodu, pokud ty to množství transistorů, které se vešlo na jeden přemík, bylo velmi malé, tak bylo vlastně možné pomocí většího počtu ještě jednodušších instrukcí provést instrukci složitější. Například připravit adresu pro čtení z paměti na stejné aritmeticko-logické jednoce, která potom provedla nějaké přičtení, posun, ukazatele a tak dál. Ten, ta koncepce těch složitějších řídících jednotek je docela rozsáhlá. Je zajímavé, že pan profesor Peterson svoji dizertační práci zaměřil na to, jakým způsobem právě implementovat a hledat chyby v těchto mikroprogramových řídících jednotkách procesorů. Ale později, když se firma Intel snažila vytvořit procesor Intel 432, který vysloveně se na úrovni křemíku snažil za programátory řešit takové věci jako zprávu paměti a ošetření různých oprávnění přístupů k paměti, tak v té době se svými studenty s řádově menšími náklady vlastně dospěli k názoru, že tato složitá vícestavová řešení nejsou potřeba. Smysl stále se těmito mechanismy zabývat je tady určitý pro vás, protože e, takovýto řadič vám může sloužit k vyvolání nějaké sekvence operací, například při návrhu v programovatelném obvodu, kdy budete potřebovat něco jednoduššího než procesor, jo. kdy potřebujete pouze vytvářet, vykonávat nějakou sekvenci operací a přímo e, tím stavovým automatem řídit nějaké výkonné jednotky. Takže v takových případech se tento mechanismus, kdy například používáme jeden byt, který nám cestuje vlastně přes jednotlivé e, klopné obvody a tím určuje, která e, část e, řídících signálů má být aktivovaná. Takže tady, když v tomhle z tom řetísku, e, těch jednotlivých klopných obvodů Pošleme jedničku do toho prvního, ostatní jsou na nule, tak se nám vystaví adresa čítače instrukcí. Pokud již je potvrzené, že paměť dodala data, tak se posuneme do dalšího stavu, jednička se nám propadne dál a nastaví přístup a zápis do e, instrukčního registru. Pokud k této operaci dojde a vše je v pořádku, jednička se nám posune do dalšího stavu a v tomto stavu řekne, že se má inkrementovat čítač instrukcí. Či tímto způsobem s velmi malým množstvím tranzistorů jsme schopni naimplementovat takovýto stavový automat, který se do určité míry chová jako procesor. No a můžeme takovýto stavový automat použít k tomu, aby pomocí jednodušších instrukcí e, vytvářel a zpracovával ty instrukce složitější. Ve skutečnosti se vlastně jedná o klasický stavový automat, kdy máme nějaké vstupy, nějaký stav a výstup, a vždy v každém okamžiku nám kombinační logika určí, jaký má být příští stav a jaký má být výstup. A podle toho příštího stavu, v okamžiku, kdy přijde hodinový signál, tak zase se nám objeví ty nové hodnoty na vstupech té naší kombinační logiky a e, můžeme zase uhodnout podle stavu vstupu a e, toho stavu, jaký bude následující stav a výstup. Vlastně tu kombinační logiku můžeme klidně nahradit paměti ROM a tady nám stačí jenom určité množství klopných obvodů. V obecném případě ovšem je to množství té paměti potřebné velké, i těch klopných obvodů je mnoho, takže ty realizace, kterými můžeme tu paměť připravit a naplnit, jako třeba v tomto případě různými dílčími operacemi pro zpracování instrukce je víc. V některých případech si můžeme pomoct tím, že místo toho, aby tím stavem uh, byl obecně stav, který nám Dává k dispozici ten dekoder nebo ta paměť, tak místo toho můžeme použít třeba jenom jednoduchý čítač. Můžeme různě tyto mechanismy kombinovat a můžeme buď to ten systém mít vytvořený tak, že nám dává na výstupu stav i ty všechny řídící signály, nebo naopak můžeme zakódovat nějaké funkční kódy do té paměti a z těch koladů teprve určovat, co se má provést. Jedná se o relativně složitá řešení a pro účely dnešních procesorů to není ta správná cesta. Takže dnešní procesory vykonávají ty instrukce většinou na základě hardwareových dekodérů a zřetězeného zpracování. Ovšem, architektura Intel kvůli zachování kompatibility například musí zpracovat stále ty složité původní instrukce, které pro ní byly vymyšlené, ty, tu komplexní instrukční sadu. Takže pokud narazí na některou z těch složitých instrukcí, tak ve skutečnosti se v ní takováto stavová mašina spouští. Ale ta stavová mašina neprovádí přímo e, nastavování řídicích signálů, ale vydává přeložené instrukce, jednoduché, riskové instrukce, které prochází tím jádrem toho procesoru. Pokud se vám program podaří napsat tak a skomplovat tak, že využívá jenom jednoduché instrukce, tak ty může i architektura Intel dekódovat na ty riskové operace rychle a je schopná vydekódovat až v některých případech. Šest takových instrukcí v jednom hodinovém cyklu naraz. Ty instrukce potom dál prochází tím procesorem a postupně teda dochází k vykonání těch instrukcí v tom zpracování paralelní. Tím se budeme zabývat na příštích přednáškách. Ještě se můžeme zmínit o výjimkách, protože v mnoha případech potřebujeme reagovat na nějaké externí události. Případně potřebujeme alespoň mít možnost ten procesor zastavit, aby neodebíral energii, když se na externí událost čeká. Z toho důvodu, kromě toho, že ten procesor je schopný v jednom kuse vykonávat jednu instrukci za druhou, tak, jak je předepsané programem, tak existují mechanismy, kdy ten procesor za prvé se může uspat a vnější událost ho probudí, a za druhé, kdy ten běh sekvenční těch operací za sebou může být přerušený vnější událostí, kdy procesor přejde do zpracování výjimky, v rychlosti tu externí událost obslouží a znovu se vrátí do toho programu, který byl přerušený. Ten mechanismus musí být vytvořený tak, aby při tom přerušení ten program nic nepoznal. To znamená, veškerý stav musí být někam uložený tak, aby po tom návratu z toho přerušení byl znovu zrestaurovaný do toho původního stavu. Další případ, kdy je potřeba přerušit to postupné vykonávání instrukcie, pokud některá z těch instrukcí provádí operaci, která není platná. Ať již třeba dělení nulou nebo přístup do místa v paměti, které je danému uživateli zakázané. A v takovém případě se jedná teda o synchronní výjimku a stav se sice ukládá, ale v mnoha případech dochází na úrovni operačního systému, buď to k nápravě toho stavu, to znamená třeba dohrání nějakých dat do paměti z disku nebo ze sítě, anebo operační systém určí, že v aplikaci došla k chybě a vyhlásí tuto chybu. Tak to je vše pro první přednášku.